Takže čau a vítejte zpátky na Potítku, kde se dnes podíváme na problematiku nemoci jako literární metafory. A budeme mluvit o moru, tuberkulóze, rakovině, pohlavních chorobách a řadě dalších veselých témat. Nebudeme naopak mluvit o té nemoci na C, která nám tu poslední dva roky řádí. Jednak proto, že by mi to YouTube demonetizoval a ať bych řekl cokoliv, tak by to video obdařil varováním, že obsahuje nepravdivé informace. A taky proto, že stejně ještě nemáme od té epidemie dostatečný odstup, aby jsme ji mohli nějak kriticky reflektovat. A druhý disclaimer, nemoc jako metafora je název eseje od Susan Sontagové z roku 1978. A té se částečně věnovat budu, ale nebude o ní celé video. No, takže to říkám hned na začátek, pokud jste sem přišli jen kvůli tomu textu od Sontagové, k čemuž by vás mohl zlákat název toho videa. A my se prostě budeme tomu tématu věnovat trošku šířeji než ona. A očividně nemusím doufám vysvětlovat, že nejsem lékař. Takže dost možná řeknu nějaký nesmysl týkající se medicíny. Zkrátka ta její esej je z roku 78. No, takže jediný účel tohohle videa je vzdělání týkající se literatury, nikoli v zdraví. Takže tolik na úvod, na obranu proti pravidlům YouTube. A teď se tedy můžeme pustit do jednoho z nejveselějších témat, jaké jsem na tomhle kanále probíral. Než se do toho pustíme, chlubení, konečně mi vyšla další knížka po celkem dlouhé době, to Timoteus Vodička, náš olomoucký problémový literární vědec. Napsali jsme to společně s Natálií Trojkovou, s mojí bývalou studentkou, dnes už kamarádkou. Je to naše druhá knížka už, vodičkovská, takže kdyby vás to zajímalo, můžete si ji koupit. Ale nemusíte, já z toho stejně nemám žádná procenta z prodeje. Ale dobře, nemoci, jej. Tedy, když se, jako už obvykle, podíváme do nejstarších literárních památek, tak zjistíme, že nemoc je v literatuře většinou chápaná jako nějaký druh trestu. No, to se týká především moru. Cokoliv si pod tímhle termínem mor chcete představit, protože je to v podstatě označení jakékoliv infekční nemoci, která má dopad na celou společnost. A typickým příkladem je černá smrt, která v pozdním středověku vyhladila podle některých zdrojů až polovinu evropské populace. Ale užívání toho slova je ještě širší a celkově může značit prostě nějakou pohromu. Starozákonní morové rány egyptské, takhle z hlavy jich nedám všech 10, ale myslím, že ani jedna z nich není infekční choroba. Takže pod kategorii moru spadá i prostě kobylky a já nevím, obarvení nebo změnění vody na krev a tak dále. No a když jsem zmínil nemoc jako trest, tak to platí jak pro Bibli, tak pro antické památky. Jo, v Bibli, především ve Starém zákoně, Bůh neustále někoho trestá morem. Obvykle se slovy, že dotyční mají poznat jeho sílu. A mor je pak důležitou součástí zjevení svatého Jana Apokalypsy, kde jeden ze čtyř jezdců přináší právě mor, nemoc. Ovšem, když už jsem teda teďka přišel k novému zákonu, tak zatímco starozákonní Bůh používá mor k trestání hříchu lidí, tak novozákonní Kristus naopak lidi postižené morem léčí. Především je kladený důraz na lepru, což je předpokládám dané tím, že Ježíš se zastával především různých utlačovaných či ostrakizovaných skupin, jako byly prostitutky, výběrčí daní nebo právě nemocní leprou. Anebo to je prostě tím, že v té době byla největším zdravotním problémem Jeruzaléma právě lepr. To může být jednodušší vysvětlení. A přestože se mor jakožto trest objevuje i v antické literatuře, tak namátkou je zmíněný v Homérovi, v Odysee, ale taky v Sofoklovi, no, v Hesiodovi, tak to všechno se týká spíš mýtů. V antické literatuře faktů je na mor nahlíženo, řekl bych, střízlivě než v křesťanském diskurzu. A antičtí historikové, filozofové, si všímají toho, že mor se nevybírá. Nevybírá se etnika, národy, nerozlišuje lidi podle bohatství, společenského postavení ani genderu. Autorem téhle myšlenky byl už na přelomu 5. a 4. století přenul řecký historik Tukidides, který ve svých dějinách Peloponéské války věnoval 8 velice tragických a naturalisticky popisovaných kapitol Atenskému moru. To byl jeden z největších zaznamenaných z té doby. Problém ale je, že na tuto jeho revoluční myšlenku pak skoro 1000 let vlastně nikdo nenavázal. Jo, což vedlo především ve středověku k tomu, že mor byl vnímaný jako trest. Tak bylo potřeba najít jeho viníky. Jo, obvykle posloužili židé nebo ženy, čarodějnice. A tohle nám ostatně zůstalo dodnes. Jo, když nám tu začínala epidemie předloni, tak
Možná, že si ještě vzpomenete, že asi tak 2 týdny mohli za všechno Češi, kteří jeli lyžovat do Itálie a převezli to sebou. Někteří politici s oblibou mluví, že o čínské chřipce nebo o čínském viru. Stejně jako se dřív před 100 lety mluvilo o španělské chřipce. Že, jako kdyby to něčemu pomohlo. U té španělské chřipky je to o to vtipnější, že ani nevznikla ve Španělsku. Že. Mluví se spíš o Číně nebo Spojených státech, i když se to asi neví jistě. Jo, ale proč o tom mluvím? Že když někteří politici pořád dokola opakovali čínská chřipka, čínský virus, tak to očividně dělali proto, aby mohli najít nějakého vnějšího viníka, jo, tedy Čínu. Nikoliv kvůli nějaké faktografické přesnosti. Jo, a já nemám nic proti hejtování Číny jako systému. Jenže tohle je pořád dokola ten samý problém. Čínské vládě je tato kritika u zádala a jediný, kdo to reálně schytá, jsou obyčejní Číňani, že? Rozesetí po celém světě, ačkoliv nikdo z nich nesnědl netopíra ani nepustil zkumavku v laboratoři nebo cokoliv dalšího se někdy považuje za zdrojité nákazy. No, tolik k tomu, že nebudu mluvit o tom slovu na C, že? A ta upuštěná zkumavka už se nejspíš počítá jako konspirační teorie s bohem YouTube many. Ale dobře, zpátky do historie. No a je celkem překvapivé, vzhledem k historickému vnímání moru, že ve středověké či raninovověké literatuře se autoři na tenhle fenomén dívali střízlivěji než lidi s reálnou mocí. No, spíše v duchu té antické tradice. A namísto toho, aby chápali mor jako trest, opět na rozdíl od lidí u moci, tak u středověkých učenců je častější to, že zdůrazňují jeho následky. Jo, konkrétně určitou transformativní sílu. Jo, namísto toho, aby zdůrazňovali nějakou prostě, že za to někdo může za ten trest. Jo, a tady bych se mohl pokoušet popsat vlastními slovy, jak to oni to popisovali. Ale namísto toho použiju citaci antropologa a sociologa René Girarda. Tuším, že ho taky necituju poprvé na tomhle kanálu. A tento vystihl podle mě dokonale. Omlouvám se za další citaci, ale je fakt pěkná. Cituji. Mor je všeobecně prezentovaný jako proces odrůznění. V originále undifferentiation. Tak, nebo ještě jednou. Jako proces odrůznění či destrukce specifičnosti. Mor mění čestné lidi ve zloděje, dobráky v lichváře, prostitutky ve světice. Přátelé se vraždí a nepřátelé objímají. Boháči chudnou, zatímco chudáci dědí majetky těch nejvzdálenějších příbuzných. Společenské hierarchie se nejprve mění a následně úplně zanikají. Politické i náboženské autority se hroutí. Konec citace. Jo? A tenhle fenomén toho odrůznění, jak jsem to přeložil, undifferentiation, ten pěkně patrný třeba už v úvodních kapitolách Boccaccio de Cameronu. A on má, myslím, 2 hlavní důvody. Jo, první je ten, že mor obecně mění život ve smrt, která je ultimátně homogenní kategorií. Že protože ve všech kulturách najdete nějaký idiom ve smyslu, že ve smrti jsme si všichni rovní, nebo když se dohraje šachová partie, vrací se všechny figurky do stejné krabičky. No a druhý důvod je nejspíš to, že se obecně věřilo tomu, že mor zasahuje především mladé, zdravé a silné lidi. No, to asi nejspíš nebyla pravda. A prostě to jen bylo překvapivější u nich, než u starých a nemocných, že umřeli na mor. Ale i tak, tato domněnka vyvolávala minimálně ten dojem, že před morem jsme si všichni rovní. No a to teď ani nemluvím o společenském postavení, protože černá smrt, že zabíjela jak chudáky, tak i krále. A to má pak za následek další, ten odrůzňující efekt moru, a tedy jistou anarchii. Časté selhání autorit, které se nedokáží poradit, tváří tvář krizi. Opět se nabízí paralela se šitím roušek. A opět o tomhle píše už v 16. století další slavný Francouz, tentokrát chirurg, Ambroise Paré. Doufám, že to čtu správně. Cituji. Když vypukne mor, i ty nejvyšší autority z největší pravděpodobností uprchnou. Takže není možné udržovat organizovanou justici či celkově infrastrukturu. Nastává potom zmatek a anarchie, tedy jiná a ještě škodlivější forma moru. Konec citace. No a nemusíte souhlasit s tím, že anarchie je jen další forma moru. Ale Paré měl rozhodně pravdu v tom, že mor sebou přináší společenské změny. Obvykle negativní. Což je taky jeho obvyklá metafora, že v modernistické nebo pozdně modernistické literatuře. Jo, pro nás, jako Čechy, může být úplně ukázkovým příkladem Čapkova bílá nemoc. Kde se jako skutečný mor ukáže ani ne tak samotná choroba, ale spíš sfanatizovaný dav, který v závěru ušlape protagonistu, doktora a volá po válce. A zkuste teď udržet v paměti ještě jednu věc, která se nám bude hodit později, a sice, že mor je téměř výhradně vnímaný jako společenský problém.
No, v současnosti může hrát jeho roli třeba HIV. Zatímco jiné choroby jsou posuzované jako přísně individuální. No, především rakovina. A opět, tomu se ještě budeme věnovat, a je to logické, že jo, když rakovina není infekční, doufám, tak si myslím, že jsem někdy četl, že mezi zvířaty existuje nějaká forma infekční rakoviny, to je jedno. Ale prostě jsem na ten rozdíl chtěl teďka upozornit, jo, ta společenská versus personální nemoc. Jo, a chtěl jsem to říct už takhle na začátek. Ale teď teda zpátky k moru. No a ten má i další a nejspíš očividnou funkci. A sice funkci jakési očisty. Oběti za nějaké vyšší dobro. Jo, Dostojevského Raskolnikov. S ním v závěru Zločinu a trestu o moru. To je krásný monolog, ale moc dlouhý na to, abych ho citoval. A podobné je to v Shakespeareovi. Ve hře Troilusa Cressida. A vůbec jako Shakespeare a mor by bylo téma na samostatnou epizodu. To možná udělám na Patreon. Jo a opět, tenhle typ zobrazení moru nejspíš není nějak překvapivý. Jo, motivy záhuby a následné očisty se objevují ve všech kulturách. Že v nejstarších civilizacích přenáší očistu prostřednictvím zkázy spíš potopa, ale to je nejspíš dané tím, že voda zkrátka měla na svědomí víc obětí než nakažlivé choroby ve starších dobách, kdy lidi žili v mnohem menších skupinách. Ale nevím, že tohle je očividně jenom můj nepoučený odhad. Opravte mi v komentářích. Každopádně potopa i mor mají společné přinejmenším to, že zahubí velké množství lidí a nelze z nich obviňovat individua. Ale buď lidskou zkaženost jako celek, Noémova archa, anebo alespoň určité skupiny. Často vybrané zcela náhodně. Na základě spíš společenských předsudků, než na základě reality. Ve středověku nejčastěji židy nebo čarodějnice. A z toho všeho, o čem jsem zatím mluvil, je doufám patrný taky celkem zajímavý paradox, jo, pozorovatelný i na epidemii HIV či COVID-19, tedy paradoxní situace, kdy společnost na jednu stranu chápe, že mor si nevybírá a nemají ho na svědomí jednotlivci. No, tohle jsme měli už v antice nebo v renesanci. A na druhou stranu má společnost potřebu nacházet nějaké objektní beránky, kterým přišívá vinu za jeho vypuknutí. Obvykle nějaké slabé nebo perzekované skupiny, které se nemůžou nějak účinně bránit. Jo, opět tenhle paradox si můžeme celkem pěkně ukázat na epidemii HIV, kde se několikrát obě ty tendence střetly. Jo, několikrát docházelo k metaforickému souboji mezi lidským porozuměním a soucitem na jedné straně a totální a chtěl jsem říct nepochopitelnou, ale ona je pochopitelná, protože totální a pochopitelnou nenávistí, pochopitelná u některých lidí, směřovanou především na homosexuály nebo černochy. No, především z počátku, v 80. letech, se HIV šířilo hlavně mezi sexuálními menšinami a mezi chudými lidmi. Jo, ten narrativ zněl tak, že důvodem je jejich promiskuita. Ale co jsem si tak četl nějaké současné články na tohle téma, tak velkou roli hrálo spíš společenské stigma. Pro ně bylo obtížnější vyhledat lékařskou péči. Taky hrály roli některé ryze technické a biologické záležitosti. No, třeba to, že HIV se snáze přenáší prostřednictvím análního styku, nedostupnost kondomů, cokoliv. A ostatně, čím víc homosexuálních mužů má AIDS, tím větší je šance pro homosexuálního muže mít styk s někým, kdo je nakažený. Snadná matika. Každopádně vzhledem k tomu, že se zpočátku zdálo, že ta epidemie si vyloženě vybírá geje, nikoho to kdo ví jak nezajímalo. Asi jen málo kdo neslyšel o naprosto ostudné reakci kabinetu prezidenta Reagana, který v podstatě využil epidemie HIV k posilování nenávisti proti sexuálním menšinám. Ředitel jeho komunikačního úřadu, Pat Buchanan, prohlásil, že gejové vyhlásili válku přírodě a ta jim to teďka vrací. Náboženský lobbysta Jerry Falwell, který v podstatě zajistil Reaganovy úřad tím, že ho podpořil mezi křesťanskými komunitami, tak ten zas prohlásil, že HIV je trest boží za hříchy homosexuálů. A parodie novináře Rush Limbaugh, kterého shodou okolností několik měsíců zpátky konečně vzal čert, tak ten zase ve svém rozhlasovém pořadu s nadšením předčítal jména homosexuálů, kteří AIDS podlehli. Měl na to dokonce vyčleněnou speciální rubriku AIDS Update. Jo a tohle je tedy jedna strana toho našeho morového paradoxu. To neustálá potřeba hledat viníky a obětní beránky, především mezi skupinami, které se nemůžou bránit, a taky vysvětlovat choroby metafyzikou. Tady je to trest boží či odplata přírody. A opět ještě v době, kdy už medicína velmi dobře chápe, jak viry vznikají a jak se šíří. No. Ale zkrátka v určitých kruzích převládá středověké myšlení dodnes. No. Ale pak to samozřejmě byla ještě druhá strana paradoxu. Tady to zmiňované porozumění. No, pokud jde o HIV, tak tady hrál zásadní roli soudní případ, nazvaný Bowers versus Hardwick, který spustil něco, čemu se v dějinách recepce HIV říká morální šok.
tedy prozření většinové části Spojených států ohledně toho, jak děsivě se národ chová k menšinám. A následná vlna solidarity s nemocnými HIV. Jo, a Michael Hardwick, to byl homosexuál, kterého policie přerazí v jeho domě, přistihla během styku s jiným mužem. Kde věřte, nevěřte, v Georgii byly v 80. letech stále platné zákony zakazující sodomii, orální a anální styk, pod trestem až 2 let odnětí svobody. A přestože tohle zní tak, že to lze aplikovat i na heterosexuální páry, tak ten zákon byl vyloženě napsaný a uplatňovaný tak, aby šlo jeho prostřednictvím šikanovat gaye. No a žalobce, Bowers, pak během soudního procesu argumentoval mimo jiné tím, že sodomie je zločin vůči přírodě horší než znásilnění. No a tohle bylo moc dokonce i na konzervativní americkou společnost a následovala řada různých veřejných projevů na podporu homosexuálů obecně a taky na podporu lepšího zacházení s těmi z nich, kteří mají HIV. Tomu ještě pomohl fakt, že sám Hardwick v roce 1991 zemřel právě na AIDS. Takže to je nějaké historické pozadí. A třeba, že nás má dnes zajímat především literární nebo umělecké stvárnění chorob, tak jsem potřeboval alespoň takhle stručně shrnout některé historické reálie. A abychom mohli pochopit umělecké stvárnění moru, rozumě epidemie HIV v současném umění, musíme se teďka vrátit trošku zpátky a podívat se na tu zmíněnou studii Susan Sontagové, nazvanou Nemoc jako metafora. A řeknu hnedka na úvod, že tato studie má hodně kritiku. Ona je do velké míry subjektivní, nejspíš už proto, že Sontagová sama ji psala v době, kdy bojovala s rakovinou. A kromě toho vychází z kritické teorie, tedy z marxistické teorie frankfurtské školy. Přestože samotnou Sontagovou k ní zařadit nemůžeme. Ona v podstatě založila vlastní mutaci literární kritiky, které dneska říkáme protiinterpretaci. Jo, ale to by zase už bylo téma na jinou epizodu. No ale jen jsem chtěl zmínit důvody, proč někteří tu esej kritizovali. Každopádně Sontagovou zajímá především kontrast toho, jak literatura ukazuje tuberkulózu a jak ukazuje rakovinu. S tím, že později tak se ještě zrevidovala a doplnila ho právě o vnímání HIV. Ale Sontagová tedy bere tuberkulózu a rakovinu jako dvě jaksi kontrastní nemoci. S tím, že TBC je paradigmatická nemoc 19. století a rakovina století 20. Přestože očividně obě nemoci koexistovaly předtím i potom. A před 19. stoletím náleželo místo té nejhrozivější nemoci právě různým podobám moru. No v současnosti bych řekl, že nakrátko zvítězil dokonce i nad rakovinou právě AIDS, ale vzhledem k tomu, že se ho lékařům a vědcům povedlo relativně zkrotit, tak se zpátky na místo nejobávanější nemoci vrátila rakovina. A mimochodem ten předěl mezi stoletím tuberkulózy a stoletím rakoviny, 19. a 20. stoletím, ten lze pěkně doložit třeba i na tom, že na prvním dochovaném Hitlerově proslovu z roku 1919 mluví o Židech jako o tuberkulóze Německa, zatímco v pozdějších textech nebo proslovech už jde s dobou a nazývá je rakovinu Německa. To je jen tak pro zajímavost. A mimochodem, pokud někdy užíváte takové ty fráze, jako že nějaký influencer je rakovinou internetu, nebo že Justin Bieber je rakovina populární hudby, tak Sontagová by z vás neměla radost. Ona se právě snažila dlouhodobě tu nemoc jako demitizovat. Tvrdila, že nadměrné užívání takových metafor jen podporuje strach lidí z rakoviny. A co hůř, podporuje to strach z lidí s rakovinou. No, ale na to asi nepotřebujete Susan Sontagovou. Určitě jste tyhle argumenty slyšeli i od lidí, kteří k ním došli prostě tak nějak přirozeně, aniž by museli užívat komplexní argumenty kritické teorie. A přiznávám, sám jsem tím občas vinen, že tuhle metaforu použiju. No a jak tedy měla podle Sontagové vypadat ta demitizace nemoci? Nebo nemocí? V první řadě mluvila o tom, že problém s tuberkulózou či rakovinou spočíval hlavně v tom, že ty nemoci měly neznámý původ a neexistovala na ně účinná léčba. Třeba syfilida nepochybně byla znamením nějaké společenské degradace, ale chyběla jí ta mytologizace. Prostě proto, že se dobře vědělo, co ji způsobuje. A tak ve výsledku byl syfilis i jiné pohlavní choroby představované jednak jako nějaká manifestace charakteru postavy, Havlíčkově petrolejové lampy, anebo dokonce jako něco tak trochu chlapáckého, romantického. Viz moji oblíbenou Gellnerovu píseň z Hýralého Jinocha. Tu už jsem tady někdy určitě citoval, ale dneska si to hodí. Tedy nezemřu já od práce, nezahynu bídou, nezalknu se v oprátce, zajdu syfilidou. No a tato ztráta tajemnosti, která se týkala odjakživá syfilisu, tak to je spojená se znalostí důvodu vzniku i z lepší znalostí léčby.
Jo, a to byl prostě později důvod, proč Tubera ve 20. století ztratila to své mytické postavení. Došlo k té její demitizaci. Zatímco u rakoviny stále trvá. No, asi už známe důvod z vzniku rakoviny, i když asi ne kompletně, ale s tou léčbou je to horší. Že? A Sontagová taky zmiňuje, že problém je celkově v tom, že se stalo tabu ze samotné smrti. No, že je to něco, o čem se moc nemluví. Že se umírající lidi ukrývají za zdmi nemocnic či léčeben dlouhodobě nemocných. A když umře někdo známý, obvykle se o tom mluví řečí plnou různých eufemismů. To už jsem taky několikrát zmiňoval, že jo? Myslím, že především v souvislosti se známým milovníkem hřbitovu a smrti jako takové, Martinem Heideggerem. No, tedy, že smrt je téma, které je opředené snad největším množstvím metafor a kliše, když je to samozřejmé. Dívá se na nás z hokejového nebe, hraje nebeskou házenou, pejsek odběhl za duhu. Ale i takové ty trošku jako metaforické fráze, nebo spíš metonymické. Zemřel po dlouhém boji, zemřel nečekaně, opustil nás nečekaně a tak podobně. No a podle Sontagové, tato jazyková ekvilibristika přispívá k tomu, že se z nemocí stává tabu, které se přenáší i na lidi, kteří danou chorobou trpí. A zajímavé je to, že ačkoliv rakovina očividně není infekční choroba, i když je nejspíš dědičná, tak její oběti částečně dědičná. Jo, tak její oběti společnost často i podvědomě obvinuje. Jo, samozřejmě dneska už je zase jiná doba, než ve které psala Sontagová svou esej. A dneska už se pořádají, že různé pochody proti rakovině, sbírky, osvětové kampaně. Ale třeba na tohle upozornil v úplně jiném kontextu, teda i Slavoj Žižek v souvislosti s rakovinou plic, tedy že prý podle něj neexistují, nevím, jestli to je pravda, ale že neexistují pochody proti rakovině plic a neprodávají se stužky proti rakovině plic a sbírky na její oběti nejsou ani náznakem tak úspěšné, jako v případě jiných typů rakoviny. No, proč asi? Protože rakovina plic je spojená s kuřáky a tak nějak převládá názor, že se za to můžou sami. A to je sice jako, že částečně pravda, pokud nežijete v Číně, tam cesta na kole přes centrum města je jako dvě krabičky cigaret. Ale jednak bychom stejně mohli argumentovat nejen o dalších typech rakoviny, že? Kůže, jater, slinivky, tlustého střeva, i tam na tom má prostě vliv životní styl. Ale to též platí i pro desítky dalších nemocí, které si lidi aspoň do nějaké míry způsobí sami. Rakovina plic má ale v tomhle speciální postavení. Je velmi malé tabu třeba kolem infarktu, i když infarkt si taky hodně lidí může způsobit třeba obezitu nebo takovými věcmi. Jo a opět, přestože dneska žijeme v jiné době, Sontagová ukazuje na různých příkladech z literatury a filmu, jak strašně odlišně byly vnímané a umělecky reflektované obě nemoci, tuberkulóza a rakovina. No a z literatury je nejvíc patrný právě ten kontrast mezi oběma chorobami, které ač obě smrtelné, ve své době neléčitelné, tak působily vlastně jako svůj pravý opak, skoro ve všech ohledech. Prosím vás, teď obzvlášť zdůrazňuji, že mluvím o literatuře, nikoli o medicíně. A tedy, rakovina je skrytá, zpočátku nenápadná, skutečně průkazně se dá potvrdit až biopsí, a když už se začne projevovat fyzicky, tak bývá na její léčbu pozdě. A tuberkulóza je naopak velmi transparentní. Jo, projevuje se, kromě kašle, taky kontrastem bledosti a červených tváří. U pacientů se střídají pocity únavy a euforie či hyperaktivity. A přinejmenším v literatuře se tuberkulóza projevuje taky příležitostným nárůstem sexuální aktivity, chutí k jídlu. No tohle přímo píše Thomas Mann v Kouzelném vrchu, že Kastorp snědl 3 snídaně na místo 1, nebo něco v tom smyslu. No, ostatně Kouzelný vrch je asi nejslavnější literární tematizace tuberkulózy. A hodně lidí ji má spojenou právě s tímhle románem. No a zajímavý rozdíl je pak i v tom, že především 19. století vnímalo tuberkulózu částečně romanticky. No, byla to nemoc spojená s chudobou či existenční nouzí. To je případ Dámy s kaméliemi od Dumase. Mimi z Pučínyho opéry Bohéma. Opéry Bohéma. A rakovina byla naopak chápaná jako nemoc střední anebo vyšší třídy. No, dnes bychom asi řekli, že civilizační choroba, choroba způsobená nadbytkem. A když mluvíme o romantizaci, tak v době literárního romantismu jako směru byla tubera doslova chápaná něco jako do jisté míry pozitivního. Jakkoliv absurdně to dneska může znít. Jo, ale zemřeli na ní prostě Frédéric Chopin, John Keats a Lord Byron měl údajně prohlásit, že ho mrzí, že nemá tuberkulózu. A proč? Jednak proto, že, aspoň podle Sontagové, byl vzhled nemocných tuberou zkrátka módní.
má prý mít vliv na dodnes trvající posedlost štíhlostí v módním světě. Když tohle je podle mě očividně zjednodušené vysvětlení. Ale tak asi částečně to může být pravda. Ale s popularitou TBC souvisely kromě vyhublosti i ty kontrasty bledosti a rudých tváří. Jo, nemoc sama pak měla být považovaná za příznak zajímavosti a oduševnělosti. Susan přímo píše, že v romantickém diskurzu nebylo v módě být zdravý. A obzvlášť v módě bylo být nemocný tuberkulózou. No a kromě toho, když jsem zmiňoval, jak společnost tíhne k tomu hledat příčinu nemoci v samotném nemocném, tak opět obé platilo pro rakovinu i tuberkulózu. Přičemž tuberkulóza měla být projevem nějakého plného a aktivního života. Nemocné tuberou mělo doslova zabít to, že žili jako až příliš aktivní a naplněný život. A rakovina zase měla být způsobená nudou, nic neděláním a dekadencí. No to souvisí jednak s tím, že TBC bylo vnímané jako nemoc chudých a rakovina jako nemoc bohatých, to už jsem říkal, ale kromě toho byla rakovina popisovaná jako nemoc, která vás zabíjí extrémně pomalu a bolestivě, zatímco alespoň v umění byla smrt na tuberkulózu skoro příjemná. Opět nadsázka. A když ne příjemná, tak aspoň jaksi jako čistá. V podstatě pokud potřeboval spisovatel v 19. století nějakou postavu zabít v uvozovkách za odměnu, zvolil tuberkulózu. Mimi z Pučiného Bohémy umírá víceméně pokojně. Ještě výraznější je příklad chalupky Stříčka Toma, že jo, od H.B. Stowe, kde malá Eva, nebo Eva, před smrtí, že melodramaticky přesvědčuje otroky, aby se dali na křesťanství a mohli si tak s ní setkat v nebi. A když potom v poklidu umírá, tak poslední přání je, aby její otec propustil Toma z otroctví. Jo, a co ještě dodává tuberkulóze romantický nádech, je taky to, že je spojená s nějakou cestou, exilem, izolací. To jsou všechno typické romantické motivy. Jo, nemocní musí změnit místo pobytu a pobývat v různých venkovských sanatoriích. Opět to platí pro Kouzelný vrch, Remarkovi Tři kamarády. Ale třeba John Keats nebo Frédéric Chopin se vydali léčit do Středomoří, které poskytuje ultimátně romantické prostředí. Myslím, že i prostředí pouště mělo fungovat jako léčba na tuberkulózu. No a mimochodem všimněte si, že tuhle roli romantické nemoci převzalo ve 20. století šílenství, které s ním má společný mimo jiné ten přesun do nového prostředí s novými pravidly, svého druhu exil, postavení na okraji společnosti, ale zároveň existuje určité klišé šílenců jakožto lidí, kteří jsou příliš citliví na to, aby se dokázal vypořádat s banalitou a vulgaritou té většinové společnosti. V podstatě lidí, které zničí jejich výjimečnost. A nic z toho opět nejspíš nebude fakticky pravda, kromě toho exilu, ale skutečně to vypadá, jako kdyby zkrátka každé století potřebovalo svoji romantickou a romantizovanou chorobu. Jo, opět, všechny tyhle zdánlivě absurdní předsudky, jakože nemoc je trest, čiže rakovina vychází z potlačení nějakého vnitřního žáru a podobné blbosti, tak tyhle představy se dlouho držely ve společnosti i ve 20. století. A samozřejmě tomu potom ještě přispěl koncept, že o psychosomatických onemocnění, který dneska frčí snad víc než kdy jindy. A mimochodem samozřejmě neříkám, že psychika nemá vliv na nemoci, že jo. To je asi určitě pravda, ale spíš jde o to, že dost lidí, myslím, vliv psychiky na vznik či průběh nemoci přeceňuje a tím opět nepřímo dochází k tomu, že společnost viní lidi z toho, že trpí nějakou nemocí. Čiže nad ní jako nedokázali vyhrát. A neříkám, že by se jako říkalo nahlas, že to je spíš opět nějaký společenský podvědomý koncept. A tedy, že nemocný je viděný jako někdo, kdo selhal, nikoli jako někdo, kdo má prostě smůlu. No zrovna minulý týden mi někdo na chatu na Twitchi psal, že poslouchal podcast, kde nějaký, nevím, jestli to byl doktor, snad ne, tvrdil, že veškeré nemoci jsou psychosomatické. No, jako všechno, že je psychosomatické. Tak jsme potom spekulovali, jak mu do toho asi zapadá rýma z nachlazení. A tak se můžeme často dočíst, abychom zůstali v historii, že Napoleonova nemoc souvisela s jeho vojenskými a politickými porážkami. Čiže dokonce rakovina Sigmunda Freuda byla způsobená jeho neuspokojivým sexuálním životem. Tohle si nevymýšlím, to napsal nějakýho kolega. Jméno jsem si nenapsal, ale pokud vás to vážně zajímá, tak ho to najdu a dávám to do komentářů. No a důvody k tomu, proč o nemocech takhle uvažujeme, jsou podle Sontagové dva. No, jednak to zmíněné vnímání smrti jako něčeho nepřirozeného, skoro až jako neslušného, a jednak taky tím, že pro rakovinu či TBC neexistovalo racionální vysvětlení. Nebyly známé důvody jejich vypuknutí.
A tak to prostě byla přirozená snaha vysvětlit věci, kterým nerozumíme. Tedy v případě rakoviny, zjednodušeně řečeno, můžeš si za to sám, protože jsi bohatý, apatický, nemáš duševní sílu, nechce se ti s nemocí bojovat. Jinými slovy, v novém kabátě se nám vrací biblická či antická představa, že nemoc je trest. Alespoň to je rakovina, kde tubera nebo dneska šílenství jsou chápané spíš jako svého druhu. No, privilegia, nebo jak to mám nazvat. A opět, tohle všechno mi přijde jako hrozně zajímavé, především proto, že zkrátka vidíme, jak se lidské myšlení zase tak moc nemění. No v antice nebo biblických časech lidi věřili doslova tomu, že nemoci jsou trestem Boha či Bohu. Konec konců čemu jinému měli věřit. Okamova břitva Rules. A dneska už racionálně víme, že nemoci způsobují viry, bakterie, autoimunita, nebo co vlastně způsobuje rakovinu. Ale přesto ve společnosti, aspoň podvědomě, přetrvává představa nemoci jako trestu. V případech parazitů, jako byly Buchanan nebo Rush Limbaugh, přetrvávala představa nemoci jako božího trestu na konci minulého století. A ještě jednu poslední věc bych chtěl zmínit, abych to celé nějak propojil. Řekl jsem totiž, že na konci minulého století převzalo HIV částečně funkci moru. Opakovalo se v případě té epidemie hodně vzorců, spojovaných se středověkým morem. A zatímco Susan Sontagová píše o tom, že roli tuberkulózy převzalo ve 20. století šílenství, tak podle mě je to sice částečně pravda, ale svým způsobem se to též stalo právě z HIV. Alespoň teda v populární kultuře. Ne ve většinové společnosti, hádám. Jo, a je sice pravda, že zatím jako neexistuje moc románů, které tu nemoc tematizují, ale můžeme, myslím, sledovat taky určitou tendenci k romantizaci toho viru. Jednak bývá, stejně jako tubera, spojovaný s bohemským životním stylem a s chudobou. Jo, to je případ třeba románu Řekni vlkům, že jsem doma. No, samozřejmě Hodin od Michaela Cunninghama. Jo, opět neříkám, jako, že to je špatně ze své podstaty, že se tohle děje. Sám jsem říkal, že samozřejmě chudoba měla velký vliv na rozvoj HIV. No a dále se v případě AIDS, stejně jako u syfilidy, řeší situace, kdy se někdo infikuje nikoli vlastní vinou. Román April od Brise Cartineje, kde se syn protagonisty nakazí po transfuzi krve. Ale asi nejznámější a nejpopulárnější tematizací HIV je muzikál Rent, česky Bohémové, i když to není moc dobrý překlad, od Jonathana Larsona. No, pokud jste to neviděli, jak si to pustíte. Ale ne ten film, ten je celkem špatný, ale záznam z divadla. Jmenuje se to Rent Filmed Live on Broadway. A tenhle muzikál je vlastně pastiš, nebo aktualizace zmíněné Puccinyho Bohémy. Postavy se jmenují stejně, opakují se tu i některé hudební motivy dokonce. A chudí bohémští umělci nežijí v Paříži, ale v New Yorku a Mimi neumírá na tuberkulózu, ale právě na AIDS. A ono se to samozřejmě tehdy nabízelo, jo, nahradit tuberu HIV. Jednak proto, že ten muzikál vzniknul někdy na začátku 90. let, v době skoro největší krize, ale taky proto, že zkrátka AIDS do určité míry následuje mýtus tuberkulózy. No, záhadná choroba, která vyřazuje člověka ze společnosti, je nakažlivá, tehdy se o ní pořád příliš nevědělo, byla neléčitelná, že AZT mohlo pouze zpomalit její postup. A otázka ale je, nakolik tahle asi nejslavnější umělecká tematizace viru, tedy Rent, přispívá k tomu všemu, o čem psala Sontagová. Když polovina protagonistů toho muzikálu jsou homosexuálové, drag queens, a na druhou stranu jsou líčení jako ti bohémové z okraje společnosti, bojující proti konzumu a nudě a vulgaritě většinové společnosti. No. Tady je otázka, jestli můžeme ten muzikál vnímat jako snahu o detabuizaci nemoci, nebo naopak dílo, které přispělo k její mitizaci a do velké míry i romantizaci. Ale to už asi záleží na vkusu každého z vás, jak si tohle dílo vyloží. Myslím, že o tomhle má celkem zajímavou video esej Lence Ellisova, která Rent hodně kritizuje, ale v některých pasážích s ní celkem nesouhlasím, to už by zas bylo nejinde. No. Celkem mě taky překvapilo, že v další muzikálové adaptaci, v Lurmanově Moulin Rouge, tak tam nechal režisér zemřít protagonistku na tuberkulózu. Jako v originále. I když Lurman očividně nemá s aktualizací problém, pokud jste viděli jeho Roma a Julie. No a pokud by ten děj přenesl do současnosti, tak by mě moc zajímalo, jestli by nechal Nicole Kidmanovou umřít na AIDS nebo na rakovinu. No, že by to bylo celkem zajímavé zase u dalšího celkem slavného umělce vidět, kterou nemoc chápe v dnešní době jako paradigmatickou. A tím se už myslím dostávám k závěru. To je všechno, co jsem chtěl říct.
Já vím, že jsem dneska asi mluvil víc o společnosti než o literatuře. Že jsem spíš pokládal otázky, než že bych dával odpovědi. Ale přinejmenším mi přijde, že si z celého toho tématu můžeme vzít alespoň to, jak málo se mění vztah společnosti vůči nemocem. A jak i v dnešní, technicky vyspělé době, podléháme různým mýtům. I když samozřejmě sofistikovanějším než v antice či středověku. A to bude pro dnešek všechno. Doufám, že jste se něco nového naučili nebo dozvěděli. Pokud ano, tak dejte video like, odebírejte, pokud ještě neodebíráte. A jelikož jsem tohle téma jen tak poškrábal po povrchu, tak ocením komentáře. Především od sociologů, od mediků, pokud jsem řekl nějaký vyloženě nesmysl z medického hlediska, nebo pokud jsem tágová napsala. Ale samozřejmě taky od kohokoliv jiného, kdo k tomu má co říct. A jinak nás můžete sledovat na sociálních sítích, především na Facebooku a Instagramu. Připravujeme taky velice zuřivě nový merch. Tentokrát to nebudou jenom trička, ale i jiné legrace. A pokud nám chcete přispět na pivo a dostat za to nějaký bonusový obsah nebo přístup do Discordu, můžete to udělat prostřednictvím Patreonu. YouTube taky, myslím, chystá nějaké tlačítko pro přímé dary, uvidíme. Každé úterý a čtvrtek od 6:30 streamuju na Twitchi. Teď především Zaklínače, příležitostně šachy, ale jen co doklepu ten nekonečný divoký hon, tak těch her bude víc. A když je při hraní prostor, mluvíme i o literatuře nebo čemkoliv jiném, o čem je v chatu řeč. Takže Twitch taky můžete jednou za čas čeknout. A to bude pro dnešek všechno. Příště se zase rozebereme nějakou knížku. Tuším, že jednomu z patronů dlužím něco z ruské literatury 19. století. Tolstoj bude asi. Asi Tolstoj. Takže tak. Nazdar.